Opravdu je to něco, kvůli čemu se musí zabíjet, trestat a omezovat ostatní kvůli této věci? Co přesně odlišná sexuální orientace bere, že kvůli ní musí mít člověk omezená práva a musí být nutně nemocný nebo špatný, mít menší hodnotu? Žijeme v době, kdy se nám tohle téma začíná víc a víc dostávat do hlavy. Více se o něm mluví, více se řeší. Ti ukazují, že homosexuální životní styl není zdravý. Většina homosexuálů umírá dřív než heterosexuální populace. Na ulicích probíhají pochody, kde se takovíto lidé snaží obhájit a ukázat, že jsou vlastně úplně stejní jako my všichni ostatní. Proč někdo lásce vytvořil takovéto hranice, když vlastně svojí láskou nikomu neubližují? I když je doba pokročila, stále se tohle zbytečné zlo děje. Buď to nevidíme, nebo to prostě jen vidět nechceme. Člověk je schopný napadnout muže, který se s druhým mužem drží na veřejnosti za ruku. Lidé ve školách jsou schopní kvůli tomuhle se posmívat a přitom si vlastně ani neuvědomují, jak těžké tohle všechno pro tyto lidi někdy je. Můj názor je takový, že jsme moderní společnost a že každý má právo na to vybrat si. Každý má právo na to být třeba jiný, odlišný, nějakým způsobem. Já mezi svými kamarády mám lidi, kteří takto smýšlejí a kteří jsou třeba homosexuálové, bisexuálové. Rozumím si s nimi, jsou stejní jako každý jiný můj kamarád, nemám s nimi žádné problémy, vycházím s nimi a nemůžu říct, že bych s tím měla nějaký problém. Souhlasím s tím, že mají takové názory a že by chtěli mít třeba přítele, přítelkyni stejného pohlaví. Já jsem vyrůstal v nábožensky založené rodině, věřící rodině a homosexualita pro mě byla po dlouhá léta naprosté tabu, něco špatného, zakázáno. V podstatě jedna ze 7 svátostí je manželství mezi mužem a ženou. A až ve svém dospělém věku jsem se setkal osobně s několika lidmi, kteří oficiálně přiznali svoji homosexualitu. A zjistil jsem, že jsou to naprosto normální lidi, mají svý partnery, řeší úplně stejné životní situace jako heterosexuální páry a v mnohem si myslím, že jsou i lepší než heterosexuální páry. A pokud se rozhodli, že takhle chtějí žít, tak já jim v tom strašně fandím a doufám, že celá společnost pochopí, že láska nezná pohlaví. Mám takový názor, že jako je to jejich věc, neřeším je a no, je to takové divné, no. Je to jejich věc a prostě je to takové divné, že když se chlap s chlapem třeba líbají, tak je to, přijde mi to takové nechutné. A jinak, jestli se tak cítí, tak ať takový jsou. Proti jinak orientovaným občanům nic nemám, ale domnívám se, že jako rodina má fungovat muž a žena. A neuzavírat jako tyhle ty sňatky. Tito lidé mají své požadavky a nároky zajištěny možností partnerství a v tu chvíli bych byla proto, aby se jim zachovaly veškeré nároky, které plynou z manželství. To znamená, měli by mít stejně, pokud jeden z nich zemře nebo něco, měli být stejné práva, to znamená dědictví, jako jo. A ovšem, s čím jako zásadně nesouhlasím, to je s tím, aby uzavírali sňatky. Protože tradiční rodina vždycky tvoří muž a žena, a to oni nemohou bohužel dosáhnout. Můžou vychovávat děti stejně jako my, ale proti tomu manželstvu opravdu jsem. Ty jsi začal uvědomovat, že jsi gay? Tak já bych to rozdělil asi na takové dvě fáze, že prvně jsem si to začal tak nějak uvědomovat zhruba kolem té asi 7., 8. třídy a to už jsem tak začal pozorovat, jakoby, že se mi líbí kluci, jo, že všichni ostatní kluci tak nějak jakoby za těma holkama lítali. A já jsem si začal říkat, co je se mnou špatně, proč se mi líbí ti kluci a podobně. A ta druhá fáze je takhle, když se na to zamyslím teďkom zpětně, tak nějak člověk si uvědomuje, že to ví celý život. Jak na to reagovala tvoje rodina? Určitě dobře. Prvně jsem to řekl mamce, tak jsme si trošku pobrečeli, protože bylo to takové překvapení,
ale jako všichni to vzali dobře, nebyl nikdy žádný problém. Všichni bráchové, ostatní rodina širší, babička s dědou úplně super, takže pozitivní reakce. Setkal jsi se někdy s nějakými negativními reakcemi? Asi takhle nikdy, jenom si takhle vzpomínám, že třeba spíš naopak, že lidi chtěli se o tom se mnou nějak pobavit a třeba se báli a spíš se oni báli mě, než jakoby já bych se měl bát jich, jo? Tak to bylo takové komické. Co bys si vzkázal dětem, které si nejsou svou orientací jistí? Asi bych jim vzkázal to, že určitě na tom není nic špatného, oni špatní vůbec nejsou, je to úplně normální a ať nikde nespěchají, ať si to všechno pořádně promyslí a potom určitě ať jdou se svou barvou ven. Zkusme se tedy společně zamyslet, co je na tom vlastně tak špatného. Milovat se a držet spolu. Vždyť na pohlaví nezáleží a láska je láska. Zkusme se lidskýma očima na tyto lidi podívat a říct si, že všichni jsme přece jen lidi, kteří mají úplná stejná práva. I'm just trying to set a little light. It can be hard.